Vítám vás u dalšího pokračování ze hry Swine a máme tady opět tuhle tu svinsky dobrou a zábavnou strategii. Minule se nám podařilo už porazit úplně rudou legii a zajmout plukovníka Tlustospára. Takže tak nějak doufám, že tu těžší část my se už máme za sebou. Dneska budeme muset překročit most a dostat se až k vlajce, která je tady nahoře, ale řekl bych, že bude taky dost dobře hlídaná. Samozřejmě, ale jelikož celou mapu chceme prozkoumat, abychom zjistili, co tady kde je, tak se podíváme i tady dolů doprava do toho rohu, protože jak jsem koukal, tak tady jsou nějaký vraky prasečích tanků, takže kdo ví, třeba by tam byly nějaký opravy, které bychom mohli získat, třeba tam ty tanky dávají dohromady trochu, protože, no podívejte, to, co tam z nich zbylo, nevypadá moc použitelně. Kde pak to máme? Tady. Podívejte, průzkumník a nějaký lehký tank, vlastně úplně zničený. Tak jo, pojďme tam, pojďme se vydat tím směrem. Vezmeme lehký tanky už jsem na cestě. A průzkumníky určitě, vlastně jednoho průzkumníka. Ostatní jsou vlastně bez paliva. A s těmhle vozidlama se tam zkusíme podívat. Vezmeme teda ještě artinky, aby nám mělo stačit. Jediný, na co se musíme dát pozor, abychom tuhle tu misi ještě neprohráli, je palivo. Když by nám palivo došlo, mohli bychom to ještě prohrát kvůli tomu a to by bylo dost nepříjemný. Dáme si tam teda zatím druhou rychlost, než někoho potkáme. A zatím můžeme pokračovat dál. Tady jsou zase dvě cesty k tomu mostu, protože tady je pak další most. No tak to vezmeme spodem úplně. Tady si myslím, že ještě někdo bude. Kde pak máme velitele? Teď ho tady nějak marně hledám. Tady je, super. A to teda projde tudy, i když myslím si, že tady nic nebude. Podívejte, to je taková zvláštní cesta podél řeky. Já si myslím, že opravdu nikdo nebude. Ale myslím si, že bude lepší, když budeme mít tu jistotu, že jo, tam teď nás nikdo nepřepadne. Tak jak to tady vypadá? My jsme někam přibližně sem, jak tady teďka jsme došli už předtím. A zničili jsme tady nějaký prasečí hlídky modrý. Je tu vůbec ještě něco až k tomu mostu? Ano, nebo to je všechno? Most přeci musí být hlídaný. To mi neříkejte, že nebude ani hlídaný. Jasně, most je hlídaný. Dva těžký tanky, dva průzkumníci, všechno první úroveň. No, to by nemusel být žádný problém, naše lehké tanky jsou docela dost nebezpečný v kombinaci s artinama. A velitel z první úrovní, na to pozor. Tak tady je prostě nějaká hlídka u toho mostu. No asi nás tam jen tak nepustí, takže je budeme muset zničit. Připravíme si artinky a lehké tanky je budou krejt. Vy jste mi dopsal do komentářů, že bych měl častěji zakopávat ty lehké tanky. Tož by bylo dobrý, ale je tu jeden problém a to je to, že oni ty lehké tanky nemají až tak velký dostřel jako třeba ty prasečí těžké tanky a nebo třeba raketomety. Takže proti těm jsme vlastně bezbraný, no, když ty naše tanky zakopeme. Tak, artinky, ukažte, co umíte. Pojedou za náma. Pojedou za náma. Mají tam i artinku vzadu. Na to pozor. Mají toho tam docela dost. Ta hlídka je silnější, než jsem si myslel. Musíme soustředit palbu do jednoho. To je strašně důležitý. Dobrý, tohohle průzkumníka, on nám jde po artince. Mám pocit, že přicházíme o artinu. To snad ne. Lehký tanky, dělejte si něco. Ne, artinka je bez věže. To ne, to není dobrý začátek. Průzkumník ne, ten musí přežít. To je poslední, kdo má minohledačku a může ještě jezdit. No tak, tahle ta mise už je opravdu hodně těžká. Podívejte, jak ty těžké tanky za náma pořád jedou, aby zničili toho průzkumníka. No tak. Průzkumník se mi něco zaseknul. Oni na mě útočí. Už jsem na cestě. Ne, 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 nech tu artinku. A tě to ani nenapadne. Dobrý, asi to ustřílíme, ale oni se nám snaží zničit ty artiny. Jo, určitě to ustřílíme, ale musíme připravit opravy. Máme jich tady ještě 291, to bude stačit. Je pak máme otovku tady. Takže to jde pro opravy. Raketami se posune sem k minometům, aby tady nebyli úplně sami. Jak to vypadá? Ještě jeden těžký tank. Ale ne, artinka už je zase skoro zničená. Neříkejte mi, že nám zničili tu druhou. Zničej nám ji. 9 HPček. Dvě HPčka. A máme po artině už zase. Tak už i ta modrá armáda začíná být docela dost nepříjemná.
No, budeme muset asi tahat celou armádu pohromadě, ale já se pak bojím, aby nám vyšlo to palivo. Rychle, je to na štět, nás nevidí ta Artinka jejich. Tak ještě raketomet. To je všechno. Dobrý. Teda u takovýhleho mostu bych nečekal až tak velkou obranu. No pojďme ještě pro Artinu a velitele. Ať ještě neschytáme nějaký nález, to by nám tak ještě chybělo. Všichni první úroveň, no. Tak není to rudá legie, ale pořád je to dost nebezpečný. Tak vezmeme ty opravy. Tak a rychle sem s nima, Artiny ještě budeme potřebovat. Hurá, máme ho. Ještě velitele, ten ani neužíká už. Čekám na úkol. Tak, průzkumník musí dopředu, kdyby tam náhodou byly miny, a koukám, že tam čeká další prasečí průzkumník na tom mostě. Kdyby tam přeci jenom něco zajímavého hlídali. Podívejte, jak je hledké jde za tím naším průzkumníkem, protože má málo HPček. Ne, pryč, pryč, rychle pryč. Ani po velitele nejde, jenom po našem průzkumníkovi prostě. Dobře, takhle ho zvládneme už. Podporu lehkých tanků dáme. Skvěle, máme ho? Opravy už přijížděj. Za chvilku se nám artináři zase vrátějí, no a velitel to omrkne, co tam ještě za tím mostem je. Při přechodu přes most budeme potřebovat artinky, to je jasný. Takže druhá rychlost a opravujem. Dorazili jsme k řece, no. Artinky ještě mají dost paliva, mají i dost nábojů, tady si moc nezastříjeli, hnedka po nich šli. S těma artinama teďka teda musíme ještě opatrnějc než vlastně dřív, protože nově prostě ty prasata výjíždějí hlavně po těch artinách, po průzkumnících a dalších takových tancích. Aby nás zbavili těch jednotek, které my tak nutně potřebujeme, protože průzkumníky musíme mít kvůli minám a artiny taky potřebujeme třeba kvůli, já nevím, minometům nebo něčemu takovému. Tak co tu je? Co tu ukrývaj? Už jsem na cestě. Už jsem. Tak říkejte mi, že nic. Jedu. Ne, tam nic nebude. Dobře, tak jedeme dál. Projedeme to tudy. A samozřejmě, až dojedeme k tomu druhému mostu, tak tam se potom sejdeme se zbytkem naší armády. Takže to je zatím druhá rychlost. A pomalu pokračujeme. Ne, nic tu není. Prostě. Je tady vzadu by mohlo něco být, ale vypadá to, že ne. Jenom ta hlídka u toho mostu a jinak nic. Už jedu. Dobře, tak pokračujeme dál. Podívejte, jaký konvoj jsme udělali. Samozřejmě. Tak super, pokračujeme dál. Jsem na cestě. Tady máme taky nějakou cestu, ale jak se zdá, nic tu není, takže opravdu prozkoumáme všechno, ale mám takový tušení trošku, že už na nic zajímavého nenarazíme. Když nepočítám na ty jednotky, které jsme zničili před chvílí. Už jsem na cestě. Ne, to vypadá, že dojdeme až k tomu mostu a nikdo nás už nezastaví. Ano, pane. Ale jsem si téměř jistý, že u toho mostu zase nějaká obrana bude. Dobře, tady už teda nic není. No, počkat. Pro jistotu. Opravy můžou být schovaný všude, ale nejsou tady. Dobře, pojďme nahoru. Jsem na cestě. Tráva tam vypadá mnohem zelenější než tady. Tak, tady máme potom cestu přes nějaký kopec. Tady už se pak blížíme k tomu místu, kde je ta vlajka. No, jsme hodně blízko. Tak už jsme projeli k mostu. Tak, průzkumník se podívá, jestli tam nejsou nějaký miny. A myslím si, že zbytek naší armády může přijet. Či raketomety, minomety. Jsou tady miny! Ještě jsem sem poslal toho průzkumníka. Opravdu nemáme až tak moc, abychom si mohli dovolit vybírat tady ty miny. Tím, že nebudeme výjíždět. Te Artinku takhle zničíme. Artinka z první úrovní. No. Modrá armáda má hodně jednotek z první úrovní už teďka. Spěchám.
Tak, co vidí náš velitel? Tady po té cestě nikde nikdo? Dobrý, Artinku máme. Takže jedeme přes most. Pozor, průzkumník už má jenom 15 paliva, což je dost málo, ale snad by to mělo vystačit na tohleto. Podívejte, už nám zbývá jenom takovýhle malý kousíček mapy. Takže tahle ta mise už se blíží ke konci. Je mi jasný, že teď tam bude ještě nějaká velká obrana, to je úplně jasný. To nebude jen tak nehlídaný. Když, no, mohli by to tam pro nás nechat tak jako nehlídaný, když už jsme si museli poradit s Rudou legií, tak naše jednotky jsou ještě pořád docela oslabený z toho. Tak naše armáda dorazila. Pustil nás teda docela dopředu, vlastně tam byly jenom hlídky u toho mostu, u každého mostu jedna hlídka, ale jinak jakoby to tady nebylo nijak bráněný. Dáváme si jedničkovou rychlost a co tady teda je? Velitel pevnosti, to snad ne. Protiletadlovej kanon. No dobře, tak tady ty Artinky teda rozhodně potřebujeme. Nevím, jak bychom ty pevnosti bez nich ničili. Pevnost je dost nebezpečný nepřítel, pokud bychom neměli Artiny. Artinama to nebude žádný problém. Ale tentokrát neuděláme stejnou chybu jako před chvílí a ty Artinky budou něčím hlídaný. Budou hlídaný celou naší armádou. Ty lehký tanky půjdou klidně až takhle dopředu. Tak pojďte, rozestavte se. Dobrý, takhle přes nás jen tak nikdo neprojde, ještě tahle ta strana. Tady už je konec mapy? Ano, tady už je konec. Tak jo. Raketomety připravený, ještě minomety. Minomety mají překvapivě ještě dost paliva, protože... No vlastně my jsme je minule doplnili, takže... Proto. Munice jim trošku dochází, ale... Vydržej to ještě. To už zvládnou. Tak, obrana je připravená, kdyby snad někdo na nás chtěl vyjet, jednotky jsou připravený se bránit, takže artináři, připravte se ke střelbě a pojďte ty bunkry zničit. Samozřejmě musíte střet na jednoho. Tak jak to s tím bunkrem vypadá, no. Chvilku to asi bude trvat, než ho zničíme, ale takhle ho pěkně z bezpečí zničíme a nikdo po nás ani nevyjíždí, což je dobrý. Mohli bychom zkusit použít i bivoje. Naše zabijáky, protože i ty mají, myslím, větší dostřel. Takže i ty by mohly přispět. Super, bunker se nebrání a naši bivojové ho už můžou ničit. A tenhle bunker už má méně jak půlku HPček. Konečně tyhle ty velký bunkry taky zničíme. Zatím jsme jich až tak moc nepotkali, ale obávám se, že teďka jich tady bude už čím dál tím víc v těch misích. Tak dobrý, jeden bunkr je zničený. Tak ještě druhý. Tak to bychom měli, to vyšlo docela pěkně. Tak teď tu máme ještě protiletadlový kanon a vedle něj byly miny? Vedle protiletadlového kanonu? Dobře, to je docela zvláštní taktika. To je nějaká speciální prasečí taktika. Ale už jsme se setkali i s tím, že někde měli Artinu a kolem ní vlastně měli rozházený miny, abychom se k té Artině nemohli dostat. No, proč je ta nový kanon je skoro zničený? To bychom měli. A odpálíme minu. Ten velitel si o to úplně říká, abychom to odpálili. Podívejte, jaký poškození mu to dalo. Jsou tam ještě nějaký další miny? To si ne. Tady to není jak hlídaný. Jenom v případě, že bychom neměli Artiny, nebo neměli bychom prostě munici do Artin, tak bychom dopadli dost špatně tady. Podívejte, vlajka už je jenom kousíček od nás. Pokud to tady nebude podobný jako u té přehrady, kde najednou se tam objevilo hromady tanků, tak myslím, že vítězství je za chvíli naše. Tak, co tady ještě mají? Raketomet první úroveň, zakopaný tank první úroveň, průzkumník první úroveň. Protiletadlový kanóny. A průzkumník se naštval. Dobrý, už tam zase zastavil.
Dobře teda. Naše armáda se posune trošku dopředu, ale uděláme to stejně, jako jsme dělali teď. To znamená, že Artiny se o to postarají a ostatní budou jenom hlídat Artiny. Tak pojďte, přesuňte se. Právě potřebujeme, aby ty Artinky dostřelili, takže nevím, jak moc blízko budeme muset jít. Ještě trochu, to je málo. Tak pojďte všichni dopředu. Tady se to už nedá takhle projet? Ne, to se nedá. Tak tady už ani není tak moc místa, kde by ty prasa tam mohly přijíždět, tak to je jenom dobře pro nás. Dobrý, takhle můžeme na průzkumníka, pojďme ho zničit. Průzkumník se naštval a jde za náma. Tak ten je náš. Minomety, vysuňte dělo. Ten druhý by mohl. Než to dělo vysunul, tak jsme toho průzkumníka zničili. Počkat, ale Artinka může na ten protiletadlový kanón. Ale se jenom trošku posune. Tak výborně, tady odsud to budeme střílet. Poprvé nám u Artinky dochází palivo. Pozor na to. Tak zatímco ničíme ten kanón, tak naše odtahovka se postará o munici. Kolik máme? 383. Tady ještě dalších 200, tak s municí žádný problém. Naše Artiny to takhle zvládnou. No, ještě nějaký náboje mají, snad to bude stačit. Ty bunkry nám strašně kradou munici, oni mají tolik HPček a než je zničíme. Ale ne, jede nám sem těžký tank. Tak ať se předvede proti naší celý armádě. Sledujte, co ty minomety mu udělají za poškození, až ho trefěj. Tak jsme ho netrefili. Zase jdou po Artině. Podívejte, jak mu ty HPčka klesají. Na to, že je to těžký tank, no teda... Oni si tam něco kupujou. To pozor. Tak zničíme raketomet. To nebyl ten raketomet, to byl spíš nějaký plot. Tak pojďte. Co si tam jenom můžou kupovat? Minomet? Jestli ano, tak toho bych se trošku bál. Ale i ten minomet zvládneme, když tak. Doplníme si náboje a půjde to. Jedna naše Artina už je skoro bez nábojů. Tahle má 14, no to je dost málo. Odkud ten útok přichází? Ty nás pořád něčím viděj? Tam ještě je. Tam je velitel! Oni si tam kupují dvě věci? Podívejte, tři transportní vrtulníky, jak letěj! Nám to tady položili, raketomety? Počkat, to nejsou obyčejný raketomety, to jsou králičí raketomety. Čekám na povrat pustošení. Ano, to jsou králičí raketomety s nultou úrovní. Nemůžu najít útočníky. Vy máte být na naší straně, co to tam děláte? Proč máte na sobě modrou barvu? To jsou zrádci? Ano. To snad ne. Dobrá, jsem souhlaskazit. Jsem pod palbou, ale nevidím nepřítele. Ale zatím na nás neútočej. Na nový rozkazy. Vidíme teď. Ne, oni tam ano, prostě pane. Stojí. Počkat, tak nestřílejte do nich, třeba když zničíme ty ostatní prasata okolo, tak si uvědomí, že vlastně stojí na špatné straně. Oj, poslouchám, už pádím. Králičí raketomety. Ukázat prstem a zahrvat. Bum. Náš Artinář je asi bez munice, podle toho, co právě řekl, takže... Už máme jenom jednoho s nábojem a ten nemá teďka dostřel. Já se musí trošku posunout. Nebudeme teda střelit do toho raketometu, zkusíme dostat ty prasečí jednotky okolo. Vládat je nemůžeme. Tam prostě stojí. No tak trefíme ten lehký tank, uvidíme, co se stane. Ne, velitele, ten nás furt vidí. Raketomety se postarají o další protiletadlový kanon, který tady je. Ale ne, zase nás vidí Artinka. No, chvilku to vydržíme. Tak, munici. A rychle s ní za ostatníma.
Zbývá nám už jen trocha munice. No, munice nám hodně rychle dochází. Co to má znamenat tohleto? Něco nevidím. Dobrý, tak. Proti tohle kanon je zničen. Co tu ještě je vlastně? Tady je cesta ještě někam dál. To pojďme ohlídnout, i když si myslím, že tam nic nebude. Jsem na cestě. Dobrý, velitel bude zničen. Tak, ještě ten lehký tank. Ten už za náma ale jede, takže se rychle připravte. Armáda připravit. Máme si dát pauzu? Halo, mluvte. Dva minomety. Myslím, že ty se o to postaraj. Podívejte, jaký poškození ten prasečí tank dostává. Ten raketovat nás prostě střílí. Co to jenom ten raketomet dělá? A zahrvat. Bum. Vylášíme. Prase míň. Cíl zaměřen. Tak, zasuneme děla, stejně už nemáme moc nábojů, takže budeme teďka dělat pevnost. A co dál? Jsem připraven. Naše jezdící pevnosti, minomet z druhou úrovní. Máme si dát pauzu. Se schávama u vás. Rozhlédnu se tam. Ano tak. Už jsem na cestě. Takže prostě budou s náma bojovat, i když jsme se těch prasat, co tam byli okolo, zbavili? Jsem na cestě. Jo, takhle se to dělá. Jo, jo. Už jsem na cestě. Peláším. Jedu, jsem na cestě. Nevíte někdo, co se to tady právě teďka děje? Jestli jo, tak mi to napište dolů do komentářů. Ty králičí rakety tam prostě stojí, střílej do nás. Nehejbou se. A hlavně jsou to králičí raketomety. Už jsem skoro tam. Peláším. Mají na sobě ošklivou modrou barvu. A jsme pryč. Slyším. Tráva tam vypadá mnohem zelenější než tady. Munici, už jsem pryč. Chlastounům, co proto? No, jeden z našich bivojů je bez nábojů. Jako poslední obrana té vlajky jsou králičí raketomety, který bojují s náma, přestože jsme taky králíci. Dobře, tak nedá se nic dělat, tak je prostě zničíme. Vybrali si špatnou stranu. Už jsem na cestě. Útočíme. Takže ničíme je docela rychle. Jsou i nějaký slabý dost. Tak ještě Artinku vzadu. Nebudeme je teda asi dorážet. Ne, nebudeme je dorážet. Tak pojďme Artinku zničit rychle. Jsem odhodlaný ke všemu. Tak Artinku dorazíme, to je normálně prasečí. Ale ty raketomety. Už jsem na cestě. No, ty necháme bejt. Trocha výcviku by mu neušklo. Jsem na cestě. Tak to bychom měli. Máme tady zničený tři králičí raketomety, který... Nevím, co tady dělají. Nevím, proč přiletěli těma vrtulníkama. Nevím, proč na nás nevyjeli. Opravdu netuším, co tohle to mělo být. Ale zdá se, že tohle to je konec týhletý mise? Ano, pane. Je to všechno? Jsem na cestě. Asi ano. Tak pojďme sebrat vlajku. Už je tam králičí vlajka a to znamená, že vítězství mise byla úspěšná. No, tahle ta mise byla teda pořádná makačka. Hlavně ten začátek proti Rudý legii. Tohle to už bylo jenom takové dorážení prasečí armády, která tady ještě překážela a obsazování téhletý vlajky. Pojďme zjistit ale, co nás čeká v další misi. Tak ještě než si projdeme instruktáži, tak tady máme prostě takovou tabulku. Mise Rudá legie vítězství. Plukovník Tlustospár a jeho Rudá legie patří minulosti, což může být rozhodující pro výsledek celé války. Není tu teda žádná zmínka o těch králičích raketometech, což jsem trošku doufal, že nám tady k tomu něco napíšou, nějaký vysvětlení, co to má být, protože ani v manuálu nic není.
A není tam ani řeč o tom, že by nějaký králíci přeběhli na druhou stranu. No, nevadí. Teď už ale opravdu pojďme zjistit, co nás čeká příště. Na odvrácené straně skalnatých hor se nachází prasečí říše. Hory jsou rozděleny na dvě části soutěskou slamati, což je jediná cesta spojující obě země. Prasata ji používají jako zásobovací trasu pro své jednotky. Pokud se ti podaří soutěsku obsadit, budou jednotky NAP na našem území odříznuty od své země a ztratí možnost získávat nové zásoby. Vzhledem k tomu, že soutěska smrti je tvrdě střežena, vedl by přímý útok k těžkým ztrátám. Jedné naší jednotce se však podařilo zajmout nepoškozený prasečí tank, což přivedlo naše generály k lstivému plánu. Několik našich dobrovolníků by mohlo v převlečení proniknout za nepřátelské linie a prostřílet cestu našim jednotkám. Úkolem je použít zajatý tank ke zničení generátoru stojícího u vjezdu do soutěsky a znič všechny nepřátelské jednotky v okolí. Tohle to vypadá jako hodně zajímavá mise a pokud to chápu správně, tak teďka konečně přecházíme z té králičí země do té prasečí. Konečně jsme ty prasata tak nějak částečně vyhnali a teďka vlastně přecházíme do té jejich země, což bude docela zajímavý asi. 10. mise nás čeká. A máme použít zajatý tank, takže budeme mít prasečí tank a jak tak koukám, tak dokonce těžký tank, to zní hodně dobře. Co ale proti nám bude stát? Prasečí průzkumníci z první úrovní, lehký tanky z první úrovní, dělostřelectva z první úrovní, těžký tanky z první úrovní, raketomety a minomety, všechny tanky z první úrovní. Takže tady už by neměly být jednotky z druhou úrovní, jako byly v té minulý misi, tady už by to zase mělo být maximálně první úroveň, takže tohle to by mělo být asi jednodušší. A navíc jsem dost zvědavý na ten zajatý tank, myslím si, že tohle to bude dost zajímavá mise. Bohužel jako nové vlastní jednotky nemáme nic, takže jenom pojďme zjistit, kolik máme peněz a za kolik můžeme nakupovat. Máme 1350 peněz. Samozřejmě budeme potřebovat 150 na munici, 150 na opravy a 150 na palivo, teda pokud můžeme to koupit. Můžeme, ale i tak nám zůstávají nějaký peníze k tomu, abychom si mohli rozšířit naši armádu. Takže jaký tank nově přikoupíme? Rozhodněte vy. Myslím si, že by bylo nejlepší, když bychom koupili jeden nový tank a za zbytek peněz těm našim tankům, který už máme, koupili nějaký ty vylepšení, aby byly prostě co nejkvalitnější a co nejlepší. Takže napište do komentářů, který tank bych měl na příští misi koupit, jestli třeba třetího bivoje, nebo druhý velký raketomet, nebo třetího artináře. Rozhodněte vy. No a tímhle se asi dostáváme i na závěr dnešního videa ze hry Swine. Bylo možná trošičku kratší než ostatní videa ze hry Swine, ale i tak doufám, že se vám tohleto video líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále. Tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky se všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!